na tej heliporte. Čo? Vítejte u mini jumpingu. Poď na místo. Tak. Tam je kdo předtím. Tak, dívejte se na mini jumping. Wow. To byl bungee jumping teda. Až tam doletěl. Pojď ještě jednou. Počkaj, ja si musím zobrať veci. To je sranda, takýto bungee jumping. Bungee No, ako pre koho? Já zabiju Pepana. Čo sa stalo? Pokud jste viděli toto TNTčko padající, tak my máme takové plugin na zbraně z GTA 4. Toto je mapa z GTA 4. A admin server, což je Pepan 977, má takovou maličkost, tady redstone opakovačku s těma 3 točkama, ne ze 2. A to když položíte, tak máte takovou rozpršku TNTček. Já jsem měl C4, to vypadá jak lever, ale teď mám. Tady mám samopal, taková mega zbraň. Musím se najít. Pojď na místo. Pojď, se na mě čekám. To čo bolo? Haló, pojď se na mě, čekám. Ja som bol na chvíľu preč. To čo bolo? Však to je ta jeho rozprška, TNTček, to jsem teď říkal do videu. Aha. Rychle. Díky. Zabiju. A teba? Ne, ale tady tato rozpeška, TNTček mě už štve. Pojďni se rychle, dej lumenu back a rychle TP na mě. Nebo dej TP na mě a pak dej lumenu back. Vezmeš si věci a tě rychle pojetnu. Ne, ja som dal Pepan. Pepan spadl výšky, rychle. Pohoda. Pepan spadl výšky. Idem na teba. Nič som vzácne u seba nemal, ja už za chvíľu budem musieť končiť. Tak podej bez výbavy, TP na mě. Tento bungee jumping bude už posle. Prvý. Tak zkus to ještě potnout. A už jo. Tak, na rampu. Teď to dám mini se zběhem. Tak, jdi na místo. To nebyl bungee jumping, ty zdechl jsi. Co to bylo? To bylo teď mega, celkem divné, ale byl. Pojďte se nám, já ti dám nějaké benění. Ať to přežiješ, ten náraz brokovnice. Tady máš nějaké šunty železné. To Dávaj. bys mohl přežít už tak na místo a za zběhem. Bungee jumping bez lana. Až na silnicu. Čau, ja už musím ísť.